hodině. A za to nemá oči a hra o žehně do nemce nebo ní. Či pod šest, prostě mám šest. Že já se tam mám o půl z jedmi, já jsem v škole a jen jako je 50. 8, 9. Na úcore nějako vadinko. Ovoci vůbec nie, že absolutně nie, že ovoci. To je nějaký divný. Ne, ale nějaký, jako jim nějaký trošku. No, jako, no. No, si zober za sebou. Mirko, keď chodil.